Takže čau lidi, dneska si zahráme moje první reloady v této nové Simpsons season. Bude to nadupané, pokusíme se dát win a když ho nedáme a dáte třeba 5 lajků, tak se to pokusíme dát znova v rankedech a budu to hrát s týmem. Dobrý. Tak můžeme se do toho pustit. Ale dobrý landing hlavně. Jo. Co jsme my, ne? Ne. Chlapci s náma. Kde landí? Ale nemají moc dobrý drop. Landí na ty jaderné reaktory, tak nějak. Jsem mi dal 27. Mám shieldy. Jsem šultil já. Tu mají nové, ne? V těch Legendár. reloadech. Tak oni tady mají Legendárka. koště z Halloweenu. To je nové, ne? To přidali Víš to? nově. A chce, a to máme pecka. A já to mám zase legendární. Jo, Chceš míňa? nepotřebuji. Mám flowberry. Dáš mi? Počkej, prokopu zeď. Tady máš. Kde jsi? A už nepotřebuji, jsem našel. Mám už pupu. Já mám poměrně dobrý loot už. Já taky mám, já mám legendárku, sice docela na hovno pupu, ale... Tady tento glider, jaj. Nok. Eliminoval jsem ho. Máš tady gatekeeper. Dík, tu se, Máš tady gatekeeper. dík, tu se. Ti pomoct. Ale... Eliminoval jsem ho. Fire. Rifle. Airdrop. A launcher. Pojď se boxnout. A odorašnout. Tady jsou tato loď. Jiný loadout tady je. Jak to jako myslíš? Úplně jiný loadout než v battle. Jo, to jo, no. Mě fighty. A nejsou to boti. Ne, já si myslím, že tu boti nejsou teďka. Ale pojď. Jako už Prostě. Ne, tyme, tak to nebudu rašovat, tak na to kašlu. Tam je strašně, tam jsou 2 lidi, rebutni se. Fakt. Tak, paní Simpsonová 13, bude stůl rotajti. Strašně hodně dostal. Míř, ne? Mířím. Já je flowberry, fes. Mě. Prostě Rebootuj, já tě nestínu za to. Chci se tady nalučit, tady je hodně lootu. Jo. Tady děláš ty? Co? Tady. Kladivo. Za tebou.
Ne, tak ne. Pokusím se. U mě. Solo, to March, nevíš? A já solo. Dobrá, nové koště si vezmu. Storm Choice. Ty se ještě můžeš rebootovat, jo? No a ještě jo? Yes. March je dole. Jo? Ono tady má takové toto. Lidi, dívejte, co jsem tady našel v reloadech. Toto, No Marky. takové to, co bylo v chapter 4, takové kladívko, čím se tady můžu. Jo, No to je ale strašně hodně malá dobrá. šance. A ještě tady Auga jsem získal lidi. Ale to jsem měl já, to byl ten mytik. Jo? Je takový ten boťák. Mě tady co? Nok. To za to kara, nebo jsi to vzal? Můžeš si ho vzít. Jsi hrozně stručný na tom videu. Jo, však jo. Musím snipit ze zhora. Nok. Jsme v zóně, je to v pohodě. Ale kde jsou? Mě, bloky. Light, mě. On gladí v tom komínu pořád. Oni jsou v tom komínu. No právě. Si to healuje. Nok. Já mám 13 eliminací. No, už dává. Yes, win. Dobré. Tak lidi, vyhráli jsme No, ji. povedlo se nám to, co jsme říkali. A doufám, že dáte like. To za těch 5 lajků to už neplatí, protože jsme teďka vyhráli. A mějte se dobře a my se s váma loučíme. Čaute. Ahoj.